vím, ale dokud nepůjdou pochodně, tak... Máš tu baterku, Láďo? Thank you.
zapalujeme opět náš každoroční oheň s myšlenkami na upřímné přátelství, na spolupráci a vzájemné poznávání. V této chvíli hoří i nejvýznamnější oheň celé planety. Olympijský oheň v americké Atlantě. Probíhají zde právě 26. olympijské hry, sportovní soutěžení mladých lidí ze všech zemí světa. A přece i zde se objevil chmurný přízrak naší doby. Nepochopitelná zloba, patologická zášť jedince či skupiny. Hat man mir den Hinweis gegeben, dass ich nicht so lange reden darf, weil die Fackeln sehr kurz sind. Ich werde mich gern daran halten. Drazí přátelé, vážení divadelní hosté, na začátek mého projevu se mi dostalo upozornění, že oheň nemusí hořet tak dlouho, protože pochodně potřebují ještě zapálit oheň, nejsou tak dlouhé, takže já budu mluvit velice krátce. V kontaktu s amatérským divadlem v této zemi. Stelle besondere Freude fest, dass Sie, die Bürger dieser schönen Stadt, diese Theater... Man hat einmal gesagt, das Theater muss... Říká vám pozdrav, halo, a zároveň říká, že oni... Ježíš, děkuji, já jsem musela stát na špičkách a teď je to fajn. V Austrálii říkají dobrý den, takže dobrý den vám všem. I am extremely happy to be here. This is my first time in the Czech Republic and I'm having a really wonderful time. I arrived here last night and today has been a very special day for me. Going on an excursion and seeing some very good theatre from Hrovno, the performance of the Chekhov's The Bear, and the other performances, I like them all very much. And yes. Do vaší další práce a do tohoto krásného týdne. Děkuji oběma pánům, kteří zde přednesli své projevy a dovolte mi, abych na závěr pozdravil vás všechny, přátelé divadla z naší republiky, dále divadelní přátelé a nadšence z Německa, Austrálie, Slovenska, Nizozemí, Rumunska, Chorvatska, Rakouska, kteří v letošním roce budou mezi námi. Vítám vás všechny v Hronově na letošním festivalu. No, můžete. Se zase rozpršilo nějak, ne? No, slyšíš na tom dešníku, co se dělá.
přítomní, milí divadelní přátelé a milí hrnoští občané. Dovolte, abych v úvodu mezi námi přivítal všechny hosty, kteří zde společně s námi stojí v průčelí Janského divadla a jmenovitě pak pana náměstka ministra kultury České republiky, pana inženýra Zdenka Nováka. Toho zároveň teď bych rád požádal o několik slov našemu shromáždění a zahájení festivalu. Děkuji pěkně. Vážený pane starosto, pane předmocno okresního úřadu, paní a pane poslanče, paní a pánové, občané Hronova, my jsem pochopil, jaká krásná atmosféra v tomto městě je pokaždé, když se organizuje Hrářský Hronov. Přeji vám, aby se i 66. ročník Hrářského Hronova vydařil jako ty předchozí, posunul laťku toho mezi divadelního setkání amatérky zkrátka, aby se vám 66. Hrářský Hronov líbil. Děkuji velmi pěkně. Nejjasnější paní kněžny, abych přečetl její poselství, kterém povoluje letošní divadelní oslavy. A potěšila se vaše vedností. Pílí a nadšení, to mě pokud leží na srdci, stav na městí, ulic a veřejně zelené Hronova. Každým rokem zvykle hronovský rychtář nápravu slibuje dostavení přístavy divadla. A teď ještě ke všemu si hronoští končelé vymysleli novou rychtu. Musíte muset pozvat na tohle ještě krásně jim domluvit a rychtáře trčit na tři dny vám pradomorný, aby přišel na jiné vyšlenky. A nejlaskavější paní Dějna. Této chvíli bývá zvykem, aby se vděčnost její jasnosti vyjádřila prvním voláním Vivat! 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 Děkuji vám, pane premiére. Uvěříte vám, pane, její jasnosti naše nejponížnější. Řekněte, že slavnost, já na tomto místě slibuju. Ne, nic neslibujte, až na kovečku jsem teď. Takže, děkuji za pozornost. Před Jiráskovým divadlem, oslavě amatérského divadla a přehlídce jeho současné úrovně, ale bez pochyby i proto,
abychom se setkali se svými přáteli z divadelní činnosti a jistě také proto, že Chronov stále stojí na svém místě a že už čeká na své každoroční hosty. Co je na tomto festivalu tak zajímavého a přitažlivého, že již tolik let lidí váví? Odpověď je snadná. Je to životnost a proměnlivost fenoménu, který jednou činnost na bázi dobrovolných samostatných organizací a spolků, které vedle snahy o vysokou... Tímto prohlásil 66. Jiráskův Hronov za zahájený. Ze všeho něco vybírá, jo. Nemám to nějakou... Tady to zní.
Je to lépe. A dokonce někteří jedinci se domnívají, že píše někdo nymfoman, nebo nymfomanka, takže vlastně ty sexuální záležitosti si odbývá pouze s nymfami, jo? Další gramatická buchta ta byla Kleopatra, to víte kdo by, jo? Egyptská královna, Jidáš, třetí stříbrnej, Ela, to je ta dcera tý slzy, že jo? A Sata, jo? Takže tohle jsou vlastně ty dramatické postavy těch stínů, které jsou teda v tom podsvětí, že jo? Ale kdybyste četli text, tak byste zjistili, že oni vlastně vystupují každý jednak za tyto dramatické postavy, tak jak je to tady podle toho, podle ty personáže řečeno, ale zároveň i že vystupují jako indiferentní duše. Jo? Ano. Že mají vlastně takovou jako si dvojí polohu. Což činí jisté problémy, pak se v tom jako vyšla. Když já jsem s tom zůstane, prostě ty ostatní duše se snaží nejvíc zdrtit vždycky toho jednotlivce, který si v tom středu vytáří, jak taková šika na toušku. Ano. No to je při tom představení vždycky. No jasně, ale když se mění ty osoby, tak i trošku tam se dávají, bude ten hlavní, kdo se natáhnu, protože to tam začalo. A je to vlastně celá ta první část, je jakýsi úpění těchto zadržených duší, které se na světě dopustili nějakých přečinů nebo zločinů, co ten Robert ty zločinů na triku spoustu, že Kain zabil Abela, Mesalina se chovala, jak se chovala, že jsme to vlastně tedy pojmenovali. A oni tam jako teda vlastně úpěli, její vztah k tomu Satanovi, přichází tam nakonec i ten Satan a vlastně ten příběh, který jsme si tady říkali, se tam realizuje. I s tím koncem, o kterém jsme mluvili. No. A co myslíte, má to jako nějaký smysl a význam ta historie? Já si myslím, že to má podobný význam jako ta krásná nespoň, že prostě taková ta nesovětská láska, všechno dokáže odpustit i to největší založení. Ano. A že vlastně člověk z lásky že náročně. Může jako dokázat věci, které bez té lásky, ten kult lásky a ty víry, že láska může napravit lidstvo. To není jenom v tomhle případě, ani v případě teda té krásky a zvířete, ale je to ještě v celé řadě jako jiných přístupů některých autorů a tematiků k tomu, čím teda jako vlastně pozdravit. Měla zvláštní rys, velmi divácky přitažlivý, ani ne ženy, ani ne dítěte, jako by tam docházelo prostě ještě k takovému tomu zvláštnímu míchání těchto těch poloh. Ten chlapec působil uměřeně, ústrojně, mohl v ní vyvolávat tyto představy. Další otázky jsem si nekladl, byla to miniatura, která mě upoutala a odcházel jsem spokojen. Děkuji. Ano, děkuji. Je to, prosím pánové, doufám vás okamžitě. Já jsem rád, že jsem to viděl. Je to můj největší divadelní zážitek a doma si usoukám svít jako onalené na anděle a na anděl. To je velmi vyčerání vaší míry. Chcete něco? Mě na tom zaujalo jen, kromě tady těchto věcí, které už byly řečeny, tak mě na tom zaujalo to, že autorem toho textu je vlastně chlap, Silvo Vavrík, a mám pocit,
že ty stavy a pocity a zmatky a starosti prostě s pupínkama a s andělama a s andinou tohle věku dívčího, čičího, jistího, teda překvapivě je snad dobře, ale nemám se vlastně zkušenosti, ale tak to a mělo to humor, a dokonce mě to přinutilo přemýšlet o tom textu jako o svébytné, jako, že má prostě, že nepotřebá svébytné literární kvality. Dovedu ten text představit jako povídku prostě s zajímavými obrázky, jako povídku v rádiu, dokonce si dovedu představit, inspiroval mě to k jiné, jakoby scénické verzi tohle, téhleté miniatury. Přemýšlel jsem o tom, jak by to asi vypadalo, kdyby tahleta slečna se pohybovala skutečně v prázdném bytě, prostě mezi skříněma a postelí a s otevřeným oknem a co všechno by se tam dalo hrát a co všechno by se tam dalo prostě a všechny ty šminky a zrcadla a co všechno prostě jako se tam může stát v tom prázdném bytě. Proběhl v USA skandál kolem reklam na Jean Calvin Klein, které zobrazovali 14-leté, 15-leté holky z Čína bez košil a byl to velký skandál a ty billboardy byly stažené, zakázané a ta firma měla velký problém, takže myslím, že z tohoto hlediska odhlasilo a prostě velmi protiamerické představení. Ano, děkuji, dokonce to zařazení do celosvětových souvislostí. Takže prosím, přátelé, chce k tomu dobře, já jenom sám za sebe řeknu, než přejdu dál, já jsem se na to díval asi s tím potěšením. Mě jenom tak napadlo, já jsem se dlouho pítil, protože ty informace byla přesunuté, díval jsem se to poměšení, a to je vlastně té dívce let. Takže Aleko, jestli tomu to rozumím. To představení vznikalo, Silvo Lavrík, ako väčšina z vás vie, je pedagógom základnej umeleckej školy a práve pre typ dievčat, ktoré už majú 14 rokov, jak si sa mu nedostával, čiže je to kúzlo nechceného, Sadol napísal kúzelné práve pre ňu. Čiže keď počítam, že keď mal tých plus minus 14, to je tá osmička, rok to hrajú, majú to v repertári, čiže je to tak tých 15, môže mať 15, môže mať plus 15 niečo, čiže do tých 16. Někteří, děkuji za to strašně, někteří z účastníků, kteří se toho účastní, zejména pak první, že odborní, od prvého dne možná pochopí, proč jsem se tak intenzivně pídil po věku a jak to vznikalo, já strašně vám se děkuji, že to tady řekla, protože je to první, já to nebudu dál rozvíjet, velmi zajímavý příspěvek do tého tématu, který jsme začali, Ledovým zámkem a tak dále. Tvar divadelní a tyto věci. Tady je to tvar, František to ostatně řekl par excellence, celým sdělením, že jo, že mě to muselo z té dívky vychat a tak dále. Teda nechci to rozvíjet, jenom si, jak si kladu tváří v tvář této inscenaci, to až to je krásný one woman, nebo já nevím, ano, one woman show, že to je perfektní, jak je to uděláno, ona se tam prezentuje, jak si jako jistá osobnost, mohu to tak říci, která nejenom, že jak si to hraje, že to baví a že tam je sama, ale zároveň co si udělá, co už není jenom jak si její vnitřní svět, ale co přes ten vnitřní svět je přes tu rampu. Já ji velmi přesně rozumím, vím, že se dotýká věcí velice křehkých a přitom jak si nemám pocit, že tyto křehké věci nazírám tak, že si cítím trošku, že bych u toho neměl být naopak. Vím, že mě chce, abych u toho byl. Říkám to velmi záměrně, protože se mi to líbí a znovu děkuji Alence, že tohle téma jsem tu mohl rozvinout. No, tak to jenom tak na závěr. A teď mi dovolte, abychom přešli dál. Potká nás to souhra na mostě jako číslo 3. Takže to spadlo na mě shodou okolností. Jsem si nevšiml, že druhý, který to má psát, je kolegyně Jana Vteřinová, která nesedí v této naší skupině, takže já to říkám pro kolegy, kteří jsou z jesliček, že chtějí, budu muset mluvit.
ale budu mluvit tak, jako kdybych to představení viděl poprvé, nebudu nic srovnávat a pokusím se o jistý pohled, byť mě to dá velmi mnoho práce. Takže, za prvé, nemohu si pomoct, ale musím tady jaksi velmi jednoznačně říci, že my na tedy česká divadelní hra, když to tak nazvu, na skutečné dramatické texty v pravém slova smyslu nemá příliš mnoho štěstí. Já jsem jaksi dospěl na sklonku své pedagogické kariéry těsně jaksi před odchodem do důchodu k definitivnímu závěru, že máme vlastně 2,5 skutečně dramatického textu v pravém slova smyslu, níž jeden je Veselohra na mostě. Ostatní mají jisté rysy dramatičnosti, ale to, co já tím rozumím, já to tady nebudu vycetovat, protože to by bylo velmi dlouhé, ale chci jenom říci, že mě jde o nesnesitelnou situaci, kterou si člověk musí rozhodnout, musí tam prostě se tvářit tvář něčemu, co za něj nikdo nerozhodne, podívat do něčeho velice vážného, co je krizovým okamžikem jeho života, a na základě toho rozhodnutí jedna. Vlastně no, tak zhruba půl druhým staletím to dokázal v podmínkách mého sice milovaného, ale tehdy neobyčejně malého města, vlastně provincionálních podmínkách, kde toho moc neviděl nejvyšší pan Štěn, Jan Lepomu Štěpánek, ho tam byl počet, protože by si tam taky pouštěl na to stavovské divadlo konkurenta, že? Byli dva dramatici v Čechách a on tu divadlo vlastně české ovládal na tom. Dokázal napsat tuto brilantní dramatickou situaci, která, jak ostatně víme, se vrací v nejrůznějších inscenacích krok za krokem. Prosím vás, já tím začínám proto, že samozřejmě žánrově, to je tak, jak je to napsáno, je to Veselohra. A vždycky se ostatně v názvu to máme, Veselohra, to je. Veselohra se dokonce určuje tím, to je jedna z mála žánrů, jaksi komediálních, který se dá přesně učit, že humor odkryje slabosti lidí a nakonec všechno dobře dopadne. Ono to tady v jisté rovině velmi přesně žánrově funguje. Vážení a milí přátelé, dovolte mi, abych vás přivítal a pozdravil jménem města Hronova a jeho zastupitelstva na 66. ročníku festivalu Jásku Hronova. Vítám taneční divadlo Cédance, taneční oddělení základní umělecké školy Ústí nad Orlicí, divadelní soubor Prostor Brno, D díl na studia Důmku z Úbice. A hlavně vám přejeme hodně a hodně úspěchů při vašem vystoupení. Do toho vám přejeme, abyste zvládli všechno nejlepší. Dovolte mi, abych vám předal drobný dárek, který vám snad někdy připomíná, aby se směli. Vítáme vás, přejeme vám hodně, hodně úspěchu, ať se vám Brno je líbí a daří. No tak. Thank you.
Když někomu nabídnete kontakt a on stojí proti vám a dá si ruce do kapes, tak to je. Vnímáte to jako odmítnutí nebo přijetí toho kontaktu? Odmítnutí, protože se nemůže na kapes podat. Tak. Tohle, i když to vlastně neblokuje to tělo a neblokuje prostor, je taky blokáda, protože ruce jsou základní orgán kontaktu vůbec. Ruce si podáváme naprostou většinu doteků na rukama. Ruce fungují k tomu, abychom si něco slíbili. Když se dohodneme, tak si plácnem. Jo, je to dotvrzení nějaký schody a vztahu. Dokonce i ve vztazích manželských, jo? Požádáme manželku o ruku, získáme její ruku. Prostě ta ruka je ten kontaktážní orgán, ruka dává, ruka bere, ruka uskutečně většinu kontaktu. Jakýkoliv zablokování vlastních rukou, který ukáže tomu druhému, moje ruce nejsou k dispozici, jo, působí blokačně, ruce v kapsách působí jako odmítnutí kontaktu. Stejně tak ruce za zádama. Zkuste si ruce za záda. Je to slabší verze než ty vpředu před tělem, ale ukazuje to tomu druhému, ne, ne, moje ruce ti nejsou k dispozici, kontaktovat nebudu. Dobrá dominantní blokáda je tohle. Dál ani krok je to chránění si vlastního prostoru. Podívejte se vážně. Velmi často lidi blokují prostor kolem sebe. Vypadá to velmi nevinně, ale dobře to funguje pomocí nějakého předmětu. Jo? Ne, ale podívejte se, ono to má svou sílu, když s vámi budu mluvit takhle. Jo? Učitelka, ano. Ale já tím dávám najevo, jak nepřiblížíte se. Zkuste se přiblížit přes tohle. Nejde. Člověk dává tím předmětem najevo, že tohle je jeho prostor a tam nikdo nevleze. Ještě chvilinku zůstaňte ve stoje. Dobrou blokádu udělají nohy. Jednoduše. Jo? A je to taky vlastně, zvětšuju si prostor kolem sebe a jednoduchým nakročením dopředu ukazuju, že až k tělu si vás nepustím. Kdo máte židličku, sedněte si na moment na židli, jo? Kdo nemá to, taky neskáníte, stačí vám to video. Častá nevinná blokáda je jednoduchý, noha přes nohu. Když jo, chceme udělat zavřenou pozici a teda naše nohy jsou natolik štíhlí, že to umožňují, tak jde ještě takhle tu nohu zapít ze spoda. Když to potom zkombinujeme s rukama a s odvrácením pohledu, věc je jasná. Silnější, dominantnější verze té blokády je ta americká noha. Jo? Tohle to. Pak máme nedozírné možnosti, jak dávat najevo, vědomě nebo podvědomě, jak dávat najevo nechuť ke kontaktu. Pomocí jakéhokoliv předmětu. Společensky nejistí lidi
který třeba v té konkrétní společnosti se necítí dobře, tak často používají to, že nějaký osobní předmět si prostě přitisknou jako štít a nepustí ho z ruky. Může tam být nějaký racionální javírko, jako aby mi ho někdo neukradl. Ale většinou je to podvědomá obrana. Jo, je to blokáda proti druhému. Tam je rozdíl udál, když se ruka v ruku drží, nebo když se teda položí. Ano. Ano, ano. Dobrý blokády jsou, hezky se dělají za stolem. Říká se tomu skříšky. Znáte skříšky? Blokuje kontakt vůči druhýmu. A ještě se říká, že u těchhle těch stříšek, čím jsou ty ruce vejš, jo? Tím je ta blokace výraznější, tím je intenzivnější. A čím víc jsou obrácený proti protivníkovi, tím jsou agresivnější. Jo, když s někým mluvíte a ona vás dělá takhle, jo? Je to jedna z těch agresivních blokád. A lidi, kteří třeba přičiní na veřejnosti, nebo jejich profesní úspěch je závislý na tom, aby se toho zvukují, tak se musí odnaučovat tohleto město. Tak přichází do úvahy. Chceme-li s někým dosáhnout schodu, tak tohle je jedno ze zakázaných gest. Je velmi nepříjemný. Další ze zakázaných gest je tzv. Krystající ukazovat, nepomíjí se říkat takhle. Jsou lidi, kteří to používají na dotvrzení, na posílení své argumentace, že mluví a teď vám vypadá, že ta statistika skutečně vyšla takhle, že kdybyste viděla ty grafy, tak mě dáte za pravdu. Fuj, nesmíte na veřejnosti. Jedno z gest, který mluví lidi, opravdu velmi špatně berou, když s nima mluvíte. Opichujete jim bublinu. Že většinou jim pícháte do bubliny. Já už jim zalejzáte do osobního prostoru. Ale je to dobrá blokáda, protože prostorově vám ukazuje, tam se k němu nedostaneš. Nemáte někdo otázku, námitku nebo další návod k tématu blokád? Neumíte někdo ještě nějakou dobrou blokádu? Já ještě, když, kterou byste se podělili? Tady s tou nohou, já ji mám třeba ve spot, jo, že sedím také na tým nohu, to je asi jedno. Tak je to blokáda. Teďka, prosím vás, tohle to jsou všechno jsou jaksi legrační řečky, ale to úplně nejdůležitější je, že když vy jste takzvaný zavřený pozici, to znamená, děláme měkčí nebo drsnější blokádu vůči druhému člověku, tak snižuje se příkon signálu z okolí do našeho mozku. To je to, co jsem vám říkala, jak byla ta jedna skupina studentů instruovaná, aby tu přednášku vyslechla takhle, a druhá, aby vyslechla v té otevřené pozici, a ty první, co jí poslouchali, ty zavřený, zablokovaný, si pamatovali z té přednášky o 40% faktů méně. To znamená, my když se blokujeme vůči druhýmu, my tím omezujeme svou vlastní chápavost, svý vlastní porozumění situaci. My se uzavřeme vůči světu a snižujeme jenom to uzavřenou pozici, prostě snižujeme svoji šanci na porozumění toho, co se děje kolem nás. Tohle je strašně důležitý. Jo? Lidi, kteří stráví většinu svého společenského života v nějaké zavřené pozici, omezují, limitují sami sebe v chápání světa. Jo, ale Horemírovi lidé, ty ještě do nich sekali do nich meči a budali oštěpy. No, znamená to, že...
Jistě, jistě. Ale dneska bychom si raději ještě dali to víno. Lepší. To přece takhle nejde. Víc jen ti to říkal. Je to hra, divadlo. Jsou místa, kde ti to řeknou nástroj. No to se přece takhle nesmí. Říkal jsem ti, abys tak jasno nedával najevo, že jsi zvenkova. No, u nás to poslední dobou není lepší. Sedláci jsou tak drzí, že se s ním už pomalu nevíme rady. Divíš se, moje hlava? A já za to můžu. A může se to stát můj strýc. No představ si, uspořádali schůzi. A na ní veřejně prohlásili, že můj strýc hrabě dělá trému, když lichvaří sobě. A ne? No dobo. Zítra půjdem do paláce. Tam se dějou věci. To by se zdivil. A my je klidně necháváme. Proč se nás tak zadužuje? Jo, celkově to nejsou špatní lidé. Vymluví se, uleví si. Proč se nás to prohlíže? Nezesměšňuj se. Ha! Přátelé, začneme s tím, až to bude více obecenstvo, ne? Klid. Už jsi seděl s většíma darbákama. Říkám ti, jsou to herci, hrajou divadlo. A, děvčata, jsem k nám. No to by šlo. Pojďme potom. A já se snad stydím. A tohle, to je taky divadlo? To by to snad opravdu nemyslí. Co paní Verotkyně? Co si dá? Dvojku červenou. Rozmyslí se. Je to napadlo v kuče, že? Přirozeně. Kamarádka? Jo, bydlíme spolu. Musíme spát v jedné postele. A Vida, už se nestydí. Tak hele, mladé, to je moje kost, nemakej na ní, vypadni odsud. Nic. To hraje. Ona není jeho. Si budu dělat, co chci. A tohle se to není. Makej, ne, nemá to tempo. Ha! Ha! Pomalu.
se rušilo, nezlobte se. Pan žertuje. Takže začínáme. Času. Nepřítomnost. Přítomnost času. Mami, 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 mami. Nevinná dětská hra? Nevinná, nevinná dětská hra. Nevinná dětská hra, nevinná. Nevinná dětská hra, nevinná. Chci mít! Dej! Chci mít! Strach! Chci mít!
Zase jednou zrušení. Pane Bohuš, a co přines vám osobně? Mně? Nikdy pořádně jsem se nevyspal. Ještě nic, jo? Mluv Bohuši do toho něco. A co? Tak se ptejte, pane Bábu. Pane Bábu, ptejte se. No, to jste mě neslyšel. Tak co? A já tam nebudu, jo? Ne, já tam nechci být. Budeš. Co? No proto. To dobrý, hlasitost, takhle držet. Můžu mi zeptat?